Honzo s Litvínovem nakonec vítězství po prodloužení, přestože v té třetí třetině to dlouho vypadalo, že nakonec budeme možná úplně bez bodů. Jaké je hodnocení toho zápasu? Já bych řekl, že můžeme být rádi za dva body, protože ten zápas byl těžký a tyhle zápasy budou těžký všechny už do konce. Zbývá podle mě 7 zápasů do konce a všechno se to žene ke konci, takže každý zápas je hrozně těžký. A my si nemůžeme nechat dát dva goly, já nevím, během 20 sekund, nebo co to bylo, tak zase prostě zkrát úplně nesmyslný a to se nám prostě nesmí stávat. Zmiňuješ, jak náročný to byl zápas, zvlášť za to nepříznivého stavu pro vás. Vypadalo to, že hodně těžko se přechází střední pásmo, dostávají se puky do útočné třetiny. Bylo to ten největší problém dneska s Litvínovem? Byl to největší problém, protože jak dali ty dva slepený goly, tak prostě to postavili do středního pásma a jenom hráli beton a těžký pak se přes toho prokousávat, že? Protože oni hráli kompaktně ve středním pásmu, my jsme se tam hodili, tak golman to vzal, první bek přijel, poslal to dokola a jenom to protečoval ven, takže určitě to bylo těžký. Říkal jsi, že můžeme být rádi za dva body do velké míry díky tobě, protože si dával ten gol na 3-3, 63 sekund před koncem třetí třetiny. Jak ta situace vypadala, měl si jasno, že budeš rovnou pálit? A tak Mertlík to tam dobře vyhrál, Kani to odsunul na střed, vyměnili si to s Buldou a poslal mi citovku, což bylo super, že jsem se do toho mohl opřít a kluci na bráně stáli a v tu chvíli, kdy jsem vystřel, tak se jenom rozhrnuli a najednou tam byla díra, takže jsem rád, že to tam došlo a vyrovnali jsme. My taky gratulujeme ke gólu i k bodům a díky moc. Díky.